budeme muset postupovat nějakými drobnými krůčky. Prvně půjde i o nějaký trochu testovací, řekněme, způsoby využívání veřejných prostor a ulic. To znamená, budeme primárně řešit třeba zjednosměrnění, budeme řešit výmalbu parkovacích míst na ulicích, budeme používat dopravní značky, prostě takové, řekněme, nízkonákladová opatření, která ty ulice mohou více průchodnit nebo zprůjezdnit a přitom nabídnou dostatek parkovacích míst, která ale budou v souladu se zákonem. To je taky jeden z problémů, který máme vlastně a kvůli kterému i ta koncepce vzniká, to je to, že složky integrovaného záchranného systému, hasiči, případně popeláři mají v řadách lokalit problém, protože lidé stojí tak blízko, že mezi nimi nejsou schopni projet. Forma placeného parkování je určitě samozřejmě jednou z forem, řekněme, motivačních pro to, aby lidé využívali skutečně ke své mobilitě ve městě jenom auta, která opravdu nutně potřebují, a ta další auta v rodinách nebo služební, pracovní a podobně, nebo výletní, že jo, kempy, karavany, atd. Odkládali opravdu na místa, která k tomu jsou určená, to znamená zahrady, soukromé pozemky a podobně, aby tato auta nestála v tom veřejném prostoru po celý rok.